Lidi, dneska se zahrajeme Brawl Stars. Děláme si na foka. Aby jsme měli Big Box, ale doufám, že myslím, že mi tam nic nepadne v tomto videu. A jdeme na první hru, nebudu to zdržovat, a jdeme na to, dejte like, odběr. Když chcete další video, napište do komentářů a jdeme na to. Je můj brácha, když tak, jo. Co? Cítím. Ale já nechci. O, ty cítneš. No lidi, tak to byl trošku nějaký fail. To byl trošku fail. Já jsem nedala abilitu, mi to nešlo zmáčkat, já nevím proč, já jsem mačkala. Super. Je to MC, že jo. Lidi, tak tady jsme v velkým blbým případě, takže se jdeme schovat do krze. Dojdu sem, takže mi přijde, jak mám vystartu, tak jde. Sakra, A-bit a mapy pavu. A ještě byla. My tady nechomit jsou 4 playři skoro. Ne. Lidi, byl jsem čtvrtý, nebo pátý. Lidi, já to nikdy nebudu mít, tak uvidíme se, až budeme mít. Ej, proč se to... No, ale promiňte lidi, teď... Mě se to vždycky seká. A já nechci být tady jako za tu... Takže už jsme dodali quest. No, já jsem za ten... Křík, jak jsem tady... No tak můj brácha zase něco chce. Počkej, tady kámo, jo? Jo, máme quest dodělaný, ještě si uděláme quest na Galeovi. Jsem se, že budu mít Big Box dneska v tejto videu, ale asi nebudu mít, no. Pomož mi, no, pomož mi. Díky za ta vrutáma. Lidi, doděláme si to. Pojď sem. To je můj pavr. Chápeš? To je můj pavr. Chápeš? Kdo tady je vůdce? Kdo tady je vůdce? Kámo. Tak promiň, uf, co ty? Na ani náhodou, to si dáme ještě jednu hru lidi. Dobrý lidi, jsme tady. No to jde pro mě takový hlub. A sakra lidi, on se tady pořád o něco povídá. Chcípnu lidi, já tady chcípnu. Milujte v... My trefila ta Piper, počká, to lidi, tak se uvidíme. Za klidně máme hotový quest. Ony box. A jak vidím, tak tady bychom to mohli ukončit. Dejte like, odběr, jak jsem říkal na začátku videa, jestli vám líbilo video.
Dejte prostě na ně like. Ať